Hvězda utkání, Daniel Urban dneska 4 góly, zásadně přispěl vítězství 6 na náchodě. Urby, krátce k zápasu, 6-1 se nečekalo. No to určitě ne, protože jako jeli jsme sem na vyrovnaný souboj, ani podmínky tomu moc nepřispěly. Jakoby, ale... Urby je borec! Ale tak padlo nám tam všechno, takže spokojenost s výsledkem. 4 góly, 4 góly, kdy jsi naposled dal 4 góly, prosím tě, takovou porci? To ať se zamyslím, asi v dorostu, co si pamatuju. Pomohla tomu nějak ta umělka? Dneska se měl hrát na trávě, ale nehrálo se, hrál se na umělce. Vyhovalo ti to víc? To asi to bylo jedno v těch podmínkách. Na té umělce se taky držela voda. Asi to bylo jedno. Který gol byl z tvýho pohledu nejdůležitější? Tenhle ten první, který otevřel skóre, nebo potom některý z těch druhých půlí, kdy jsme stvrzovali to naše vítězství? Tak určitě ten první byl důležitý, uklidnilo nás to a no, pak asi ten druhý, no, jako to už bylo takový do 2-0. Jo, asi spíš ten druhý. No. Jak hodně budeme slavit? Hodně, 3hodinová cesta zpátky, bude to velký. Dane, moc děkujeme, ať to cítí další zápasy. Já taky.